Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme spolek Amélie a povídat si budu s předsedkyní spolku Šárkou Slavíkovou. Hezký večer. Hezký večer. Paní Slavíková, spolek Amélie, pomáháte onkologicky nemocným pacientům. Co přesně děláte? Tak my nerozlišujeme pacienty podle diagnózy, jsme vlastně pro všechny onkologické pacienty, ale naše hlavní téma je psychosociální pomoc, čili oblast ne až tak úplně léčby, ale zejména psychologická a sociální podpora a dobrovolnický program na onkologických odděleních. Sociální podpora, to znamená? V našem případě to znamená nejvíc asi tak dvě oblasti. Jsou to věci, které se týkají odborného sociálního poradenství. Když ten člověk onemocní, tak řeší řadu témat v oblasti financí, podpory vlastně třeba i stran péče o děti, nebo ve chvíli, kdy třeba pečuje o své staré rodiče a teď sám je nemocný, tak potřebuje tahle ta témata vyřešit, protože najednou nemůže být tou pečující osobou a musí se starat o sebe, o tu léčbu. Takže to všechno jsou témata, která řeší vlastně odborné sociální poradenství, nebo v oblasti invalidních důchodů. Jedno z našich největších témat jsou námitky odvolání k invalidním důchodům, když ten stupeň té invalidity neodpovídá tomu zdravotnímu stavu a ti lidé se nejsou schopni zařadit do pracovního procesu na tak velké úvazky, jak si posudkový lékař představuje. Takže to všechno jsou témata, která se řeší v tom odborném sociálním poradenství. Zůstaňme u těch invalidních důchodů, u té neschopenky a nemocenské. Pokud je pacient, kterému byla diagnostikovaná rakovina, nastupuje na operaci, na tu léčbu, to je proces na půl roku, spíše na rok, nebo možná i na rok a půl, no prostě na mnoho měsíců. Tak vlastně jak to legislativně probíhá? Pacient jde na neschopenku, na nemocenskou, jak dlouho může být na nemocenské, nebo kdy žádat o invalidní důchod? No, není to tak jednoduché, protože ne každý může být na nemocenské. Na nemocenskou má nárok zaměstnanec, anebo osoba samostatně výdělečně činná, která si nemocenské pojištění, které je u podnikatelů dobrovolné, platila. A ti vlastně mohou čerpat potom neschopenku, která je vlastně 380 dnů, čili o něco malinko více než rok. A tak asi 2 až 3 měsíce před jejím koncem je vhodné požádat o ten invalidní důchod, aby to navazovalo, když se ví, že ta léčba bude pokračovat, anebo budou i dopady nějaké onemocnění a nebude se moc člověk plně začlenit do toho pracovního procesu. Ale pak zde máme skupiny osob, jako jsou matky na rodičovské dovolené, studenti vysokých škol nebo osoby evidované na úřadě práce, nezaměstnaní, kteří vlastně na neschopenku nemají nárok. A tam je to řešení mnohdy složitější. Žádají třeba o invalidní důchod dříve, ale invalidita je hodnocená dlouhodobě nepříznivým zdravotním stavem. Takže nelze požádat hned od počátku diagnózy a tam musíme hledat jiné dávky, jako jsou dávky v nezaměstnanosti nebo i dávky hmotné nouze, abychom je alespoň nějak zajistili, když třeba přišli o svůj občasný příjem, který jim nezakládá nárok na pracovní neschopnost. K tomu invalidnímu důchodu, ten není ale na neomezenou dobu u onkologicky nemocných pacientů, je to jenom na... Je pravidelně revidován. Posudkový lékař podle typu onemocnění závažnosti léčby určí, za jak dlouho bude tu revizi toho invalidního důchodu chtít vidět tedy nové lékařské zprávy a znovu se k tomu vyjadřovat, jaký ten stupeň té invalidity pacientovi náleží. Obvykle poprvé je to po roce a potom už může schválit třeba invalidní důchod na 2 nebo na 3 roky, obvykle v těch nižších stupních, kdy předpokládá, že ty dopady po té léčbě tak rychle nezmizí, tak už ho nechce třeba vidět za rok, ale za 2 nebo za 3. Je sociální oblast v rámci onkologických pacientů dostatečně ošetřena, nebo jsou tam mezery, které by se daly zlepšit? No, rozhodně tam mezery jsou.
Už jenom to, že odborné sociální poradenství má Amélie registrovaná jako jediná v celé České republice jako sociální službu a cíleně vlastně jiná pacientská organizace onkologická se tomu nevěnuje, takže my jsme takovým sdružovačem nebo vlastně kontaktem pro i všechny ostatní pacientské organizace, které nám vlastně posílají ty onkologicky nemocné do té poradny, protože sami sociálního pracovníka nemají. Vy máte centra různě po republice, tak kolik jich máte a kde vás může klient nebo pacient navštívit? Tak máme centrum v Praze, v Liberci, v Rakovníku a v Olomouci a tam všude nás může pacient navštívit. Ta škála těch služeb je v každém centru malinko jiná, ale tím základem je vlastně sociální a psychologická podpora a pak obvykle podpůrné skupiny aktivizační, ať už se jedná o cvičení, vycházky nebo nějaké klubové setkávání, odborné přednášky a další věci. Diagnóza rakovina. Když tohle pacient slyší v ordinaci, tak si často pomyslí a dovedu si to představit. Tak, ale je to, končím, umírám, nedožiju se za 2 roky, neuvidím vyrůstat děti. Jak vlastně vyrovnat se s tou prvotní informací? Jak se z toho nezbláznit? No, je to těžké. Každý sám přistupuje k vážným sdělením a vlastně situacím různě. A podle toho někdo je víc takový bojovník, takže potřebuje nějaká ta praktická řešení. Někdo o tom potřebuje víc hovořit, rozebrat to. A někdo upadá do některých jaksi neúplně příjemných fází, kdy se s tím těžko vyrovnává, přichází řada emocí, potíže se spánkem a jiné psychické potíže a přece jenom potřebuje víc tu odbornou pomoc a tam je vhodnější to konzultovat právě už s odborníkem nebo čerpat i nějakou podporu toho psychologa, který tyhle otázky může zase zodpovědět, může nastavit i nějaké vlastně cvičení, když to tak nazvu, a podporu, kterou ten pacient může využít. Děkuju. Posloucháte pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Povídáme si o spolku Amélie a povídám si s předsedkyní Šárkou Slavíkovou. Neziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme spolek Amélie. Povídám si s předsedkyní spolku Šárkou Slavíkovou. Paní Slavíková, vy máte také ale linku ve vašem spolku, kde po telefonu pomáháte, předpokládám, zájemcům? No, linka je takovým velkým rozcestníkem. Má řadu těch úkolů. Je telefonická i e-mailová, čili v e-mailu většinou do 5 pracovních dnů nejdéle odpovídáme dotazy, které jsou různě obšírné, nebo je postupují potom pracovníci linky těm odborníkům, ať už sociálnímu pracovníkovi, nutričnímu terapeutovi nebo psychologovi. A vlastně v těch hovorech také je to takový rozcestník, když někdo potřebuje informace, anebo je to, že potřebuje teď okamžitě nějakou podporu, potřebuje si popovídat, měl těžké sdělení nebo nerozuměl nějakému pojmu, nepochopil vůbec situaci, nebo se mu přihodila i nějaká komplikovaná situace v rodině, řeší, co sdělit rodině, malým dětem, jak to téma vlastně vůbec uchopit, tak je to takový záchytný bod, kdy vlastně, aby nečekal až na nějakou konzultaci, tak ta telefonická linka je dostupná každý všední den od 9 do 15 hodin a vlastně pracovníci linky se snaží vlastně to téma nějakým způsobem zajistit a ta škála je opravdu veliká. Když bych, nedej bože, zjistila, že třeba některý z mých příbuzných má rakovinu, a tomu příbuznému by bylo třeba 80 a více let, byla by to rakovina prostaty. A já bych se rozhodovala, jestli ho přemlouvat k tomu, aby se nechal léčit, nebo
jestli už ho v uvozovkách s tím nechat dožít. Co byste mi poradila? No, to rozhodnutí je vždycky na pacientovi. Nemělo by to být tak, že se rozhoduje blízký. Rozumím, ale já bych ho mohla motivovat. Jde mi o to, jestli ho mám motivovat, nebo... On by měl dostat informace, které vlastně dokáže ve svém věku, v takhle vysokém, třeba v té formě, aby nebyly přílišně detailné, aby věděl, jestli za jakou cenu a co ta léčba bude předpokládat, protože v některých případech v tom vysokém věku, protože už ty buňky se nemění tak rychle, tak stačí dílčí zákrok, nějaká z použitých metod, a ten člověk se ví, že už s tou diagnózou dožije a pravděpodobně i zemře na něco jiného. Takže je vždycky potřeba hodnotit závažnost toho onemocnění, rychlost a možnosti léčby. Jak moc jsou pro takto starého pacienta nepřekonatelné, náročné, ať už zvládnutelné nebo nezvládnutelné. A podle toho se rozhodovat, až když mám ty potřebné informace, protože opravdu někdy stačí dílčí zákrok a ten člověk opravdu to zvládne. Někdy ta léčba je natolik náročná, že se bude rozhodovat, že už do toho nepůjde. Děkuju. Vy máte kromě linky a center, máte také dobrovolnické centrum. Dobrovolnický program vlastně Amélie realizujeme jak v těch centrech, kde dobrovolníci pomáhají při různých aktivitách anebo při nějakých benefičních akcích. A nebo potom hlavní to těžiště práce je, že vlastně dobrovolníci dochází na ta onkologická pracoviště, na ty onkologické kliniky, ať už lůžkové nebo ambulantní, kde se pacienti léčí a snaží se jim tam, jak si ten pobyt nějakým způsobem zpříjemnit. Ať už na ambulanci, kde se čeká dlouho nabídkou čaje a kávy, nebo na lůžkových odděleních, zejména nějakým rozhovorem, nějakou drobnou hrou, nabídnutím omalovánek nebo četbou, když ten pacient je natolik unavený, že sám by si nepřečetl, případně doprovodem na kávu k automatu nebo na drobnou vycházku. Děkuju. Ty dobrovolníky scháníte jak? A co vlastně člověk musí udělat, aby se stal vaším dobrovolníkem? No, dobrovolníky většinou vyhlásíme to, že se chystá nějaké nové školení, nový nábor a generují se z řad ať už bývalých onkologických pacientů, kteří třeba aktuálně jsou po léčbě a mají kapacitu a mají vlastní zkušenost, ale už to mají v nějakém odstupu za sebou, nebo z osob blízkých, kteří měli zkušenost a věděli, jak to bylo náročné, když se starali o někoho blízkého a chtějí ty zkušenosti také trochu předat a věnovat ten čas a podpořit i jiné pacienty, anebo jsou to mladí studenti, kteří se s tématem seznamují a zajímá je ta problematika, ať už to budou potřebovat ke svému budoucímu povolání. Takže přichází z nejrůznějších řad a potřebují vlastně se rozhodnout, že mají nějakou tu časovou kapacitu, protože ten program není nahodilý a ten dobrovolník dochází obvykle pravidelně, buď jednou týdně na nějakou hodinku až dvě, nebo jednou za 14 dní a musí absolvovat dvoudenní školení, aby v tom oboru té onkologie, zejména v nějakých svých osobních právech a v tom, jakým způsobem k pacientovi s takovou diagnózou přistupovat. Takže po zvládnutí školení mohou začít tuto činnost dělat. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme spolek Amélie. Povídám si s předsedkyní spolku s paní Šárkou Slavíkovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si povídáme o spolku Amélie. Povídám si s předsedkyní Šárkou Slavíkovou. Paní Slavíková, ještě jednou naposledy hezký večer. Hezký večer. Pojďme k projektům. Máte projekt Tulipánový měsíc, pak také projekt Hájení zájmu a samozřejmě budeme se bavit i o konference i slova léčí. Tak pojďme nejdřív tomu Tulipánovému měsíci. To je projekt, který se chystá
mnoho měsíců, ale vrcholí vždycky v březnu, kdy my se snažíme, takovým hlavním motem je přivolat s jarem i naději, kdy jednak má tu benefiční rovinu, že se prodávají tulipány na různých místech jako podpora organizace a potom vlastně budoucích projektů Amélie. A zároveň má i osvětovou rovinu, kdy vlastně my se snažíme v průběhu toho tulipánového měsíce představit právě ty problematiky té psychosociální roviny toho onemocnění. Upozornit na ta témata, že není jenom ta léčba toho pacienta, která je bezesporu důležitá, ale ten člověk má i nějaký vlastní život, nějaké prožitky, nějaké potřeby. Takže to všechno, co on řeší, tak upozorňovat na ta témata z běžného života, na ty problémy, které ho ať už při léčbě, nebo potom, když se vrací do života, vlastně potkávají. Takže to všechno má za úkol tulipánový měsíc. Zapojují se do něj i děti, například právě v rámci dobrovolnického programu, tak školy a děti malují tulipány, kterými my pak ty nemocnice vyzdobíme, aby to opravdu bylo přivolání jara. Tulipány živé nebo tulipány třeba dřevěné? Vzhledem k tomu, že během let jsme zjistili, že je zájem o obě roviny, takže mnohdy prodáváme benefičně i ručně vyráběné tulipány z nejrůznějších materiálů, ale samozřejmě i ty živé, ať už online, jaksi objednávce, anebo fyzicky třeba v některých obchodních centrech nebo na nějakých trzích. A samozřejmě děti malují většinou papírové tulipány na obrázky a ty se pak těm zdobí dveře pokojů, chodeb, nemocnic, aby to tam krásně vypadalo. Děkuju. Druhým projektem je hájení zájmů. Tak v oblasti hájení zájmu se nejvíc Amélie vlastně soustředí na opět tu psychosociální problematiku a nejvíc na oblast sociálního zabezpečení, řešení invalidních důchodů, aby třeba vyhláška pro schvalování vlastně invalidity byla vlastně v korespondenci s dnešní moderní léčbou, nebyla zastarala, aby ty pacienti opravdu získali ty adekvátní stupně invalidity, tak na to se snažíme upozorňovat. A nebo na paliativní léčbu, když se ta léčba opravdu nedaří, je ten pacient spíš ten, který spěje k tomu konci života. Ale není to ze dne na den, ten proces je dlouhý, má nějakou podpůrnou léčbu, ale také potřebuje z něčeho žít, i když už aktivně nemůže pracovat. Takže i tam je potřeba vytvářet mechanismy, jak ten pacient tedy důstojně dožije. A nebo i oblast právě dostupnosti psychologické péče, aby ten člověk, který toho psychologa potřebuje, si ho mohl jak finančně dovolit, tak se k němu dostal a byl to odborník na onkologii. Děkuju. Poslední zmiňovaný je konference i Slova léčí. Slova léčí, já se omlouvám. I Slova léčí. Tak co to je za konference? To je konference, kterou pořádáme vždycky jednou za dva roky, protože oproti ní většinou se snažíme revidovat i nějaké naše podpůrné materiály a brožury, takže nezvládneme organizovat konferenci každý rok, kdy se snažíme ta témata, bývá většinou mezinárodní konference, přiblížit vlastně společně i se zahraničními hosty. Jak vlastně ten život s tou rakovinou, ten, který ti pacienti žijí, se žije u nás, jak se můžeme inspirovat v zahraničí, co třeba by bylo vhodné k nám přenést a jaké jsou aktuální výzvy pro ty pacienty ve smyslu změn, které na ně dopadají. Pro letošní rok připravujeme konferenci a jejím hlavním tématem vlastně je dopad změn na onkologického pacienta, protože ten vír těch změn třeba teď je velký, ať už finanční krize, válečný stav, postcovidové období a to všechno na pacienta, na léčbu a na ten zdravotní systém má vliv, takže tam si budeme říkat, jak moc co na sebe nasedá, ovlivňuje a co s tím můžeme do budoucna dělat, aby pacienti tou léčbou procházeli co nejlépe a do života se vraceli co nejaktivněji. Děkuju. Budeme končit. Ještě mě napadá, existují nějaké mýty o rakovině? Těch existuje hodně. My se je snažíme bořit. Takový ten typický, že rakovina rovná se smrt, stále v lidech jak si přetrvává, ten se snažíme právě na řadě pacientů, kteří se aktivně zapojili zpět do života a mohou mít plnohodnotný život, ten se snažíme hodně bořit.
Ještě nějaké jiné mýty vás napadají? No, jsou to třeba oblasti toho, že nějakým způsobem každý, kdo třeba potřebuje podporu psychologa, je duševně nemocný. Takže když onkolog nabídne pacientovi psychologickou péči, tak ten mnohdy řekne, já ale nejsem blázen, já mám onkologické onemocnění, takže i to v nás trochu jako mýtus je, že psychologa potřebuje pouze duševně nemocný. Děkuju, máme poslední minutku. Je něco, na co jsem se nezeptala a co byste chtěla, aby tady dneska zaznělo? Asi, aby tady zaznělo to, že ve chvíli, kdy ten pacient řeší vlastně nějaká ta témata, která se přímo nedotýkají léčby, tak ale přesto, když neví, kam se obrátit, tak aby se lékaře zeptal. My s většinou lékařů jsme v kontaktu, takže když ta cílená otázka, kdo by mu mohl pomoci, ať už by to byla pacientská nebo podpůrná organizace, aby se ptal, aby si nenechával žádné z těch těžkých témat pro sebe a ptal se na tu pomoc a opravdu si o ní řekl. Děkuju, paní Slavíková, držím vám palce, ať se vám s Amelií daří. A snad zase někdy třeba na viděnou a naslyšenou. Děkujeme. Milí posluchači, a vy opět nezapomeňte naladit další díl pořadu Neziskovky od 20 hodin příští pondělí. Neziskovky.